tady vaše? Tam je i mé jméno, ne? Tam se můžu podívat. Amulet! Se podívat. Tam je taky jenom mé jméno, nevím, že se dostanu, ten už dostal. A já taky něco dostal. Víte, jak viděla? Je tady babička. A máš jo. To? Jo, to nevadí, hele. Já jsem pra babička. Vy to znáte? Mám 183 let. Kde to je? Jo, protože mám to vytáhnout. Můžeš se podívat? Pojď tam teď, dejte mi z toho půlku, dělejte. Mami, YouTube má nebole, že to se nerozdělá. Jako půl na půl, jo? Martina, víš to, já jsem to rozdělala a zalepila. A zalepila jsem do toho. Říkám půl na půl. Ne, zalepila. Nelo. Mlinko, to je tvoje. Vy tam máte na boku. Už se našla. A tady jsme nejlepší mají. Jo, jo. To je to. To je to. To je to. To je a Kinder vajíčko každý. No, ještě každé vajíčko. Tady máš ty. Já tu. A toto nebudu. No, to já. Zvlázni vás, ne? Je! Každé jedno. Kurva, to jste zvlávnili. A já to nebudu. Jedno. Neli, jedno. Neli, jedno. Běž k sobě. Ale náhodno. Potravuje mě celé života. Podělej tu ruku. Neli. Doufám, že to bude něco dobrýho, prosím, jak ty mám. Tak já si tam pěkně. Já mám nějaký letáčku. Pojď, já vás vyřádám, to jsou tvé sbírky. Ještě nemáme. Ne, ale to nezbírám, já poču nemám. No, a já jsem nový. Já mám jenom nějakou zbírku věc. Máma, to ti to rozdělám. Mají všetci? Ještě jednou. Ještě jednou. Na co? Že řekneš to děkuji, dáš mu tu pusu ještě jednou. Dobrý. Je to video nefotě. Na 14 dní. Dobrý, dejte si vy aspoň pusu, ne? Když už jsou ty Vánoce. Dejte si pusu jenom, dobrý. Dobrý, super. Já si čapnu, tady nestane. Teď já vám všem rozdám pusy. Si toho opara schovej. Letečky, ne? Já mám nějaký péro. Dáš? Péro, jo? Poslouchej. Já jsem si dával ráno na to, ale nějak jenom hlad. Ten se posrával. Ale já mám taky blud. Já mám super tušku. Vidíš? Hej, zase tady ta historka, že si blud slyšel z toho. Jo, chci super kočku. Když neblud říkal. Vůbec. Teda nebyl, ale měl no, on neumí blud tak ani jak já taky neumím blud. Hej, prosím tě, to je vánoční video, tak se nebavte o zvracení, jo? Všetci zvraceli, já jsem blud. Přesně tak. Kurde, já si kde je ta taška druhá?
Dej si. Ochutnej. Ochutnej. Malá, co tam měla v tým. To je nějakou dráhu, ale mi to blízko. Aromáci. Já mám super jezdnici. Je, co jsi tam měla. Dobrý. Já mám super jezdnici. Jo, a ještě se jde. Nelí, pojď sem. Nelí. Nelí, pojď sem. Ukaž něco, máš tím vajíčku. Dobře to máš. Dívej, co tam měla Danča. A je s miminkem. A ty mě ještě, ty mě musí, ježiš, co to je? To je bába, že jo? Ne. Pocem, ještě pocem. Řekni mě ještě básničku. Pocem, řekni babice básničku. A já to mám doma, já jsem to zapomněla nachystat. Ale to musíme nachystat. Pavel tady mohl být. Tak ježišmarjá, celá určitě už má hotovo, tady vždycky bývávali do